demonstrací to lidi vlastně se stalo. Hážou si s dronama. Pěkná nuda, vole. No, skoro. A ještě ti dám 1 yuan, když to dojíš celý. Welcome to Chinaland! Tak dneska už konečně jsme vyrazili do města, přímo do centra Chengdu, kde jsou spoty na každém rohu. Je tady Martin, nazdar Marty. Čau. Ahoj. Je tady Max a budeme cruiserovat celý odpoledne pěkně po městě a dáme si něco dobrýho k jídlu, objevíme místní spoty a začínáme tady na té suprový zíce, kde to kluci teďka zabili tímhle tím masivním olíčkem a já tady zastavím. Tak sledujte celý díl. Čau. Ty krávo, to je taková rychlost, kámo. No, skoro. Už byl málem dole. Co se stalo? Rozvázala se mi kaníčka, netrefil jsem se na spot. Moment jsem se netrefil na spot. Kam jedeš? Jedem, draku? Takhle se cestuje v Číně, jo? Ale proč nejdem, když je červená? Jdem, ne? Nechápu, že nejdou, když je červená, tyjo. Fakt blázní. Tak tohle, co tady má za pecky? Siše. Ty vole, to je mastný, kámo. Mě už to proteklo na mé prstama. Kolik to stálo? Je to dobrý, mám to jíst? Zkus to. Pěkná nuda, vole. Nic moc. Ale stálo to 15 korun. Tak, první spot za náma. A jdeme se podívat zase dál. Mají tady totiž takový krásný náměstí, kde nedovolujou jezdit na skateu, takže se tam jdu projet klasicky. Cože? No skateboard? No. No filming? No filming, no skateboard. Tak se jdeme projet. Excuse me? Děláš problémy? Nedělám problémy. OK. Okelo. V Praze máte jako hlavní náměstí třeba Václavák nebo Staromák a tady je to Tianfu Square, kde se právě teďka nacházíme s klukama. Martin si šel fotit nějaký selfiečka asi, Max to tady celý shootuje na svůj foťák nabůstřenej. No a já si to taky pokropím tady. Nějaký selfiečka, Martine? Ne, to nejsou selfiečka, to jsou 360. 360 selfiečka? Sorry. Sorry, no. Hey. Hey, good. No. No? Yes. No? Yes. Ne. Neprošlo to. Prosím tě, Maxi, kolik je tady policajtů na 1 metr čtvereční? Nevím, ale hrozně mě iritujou. Na to chodí a říkají ti, nesmíš stát na skateu, nesmíš natáčet, nesmíš tohleto. Přitom je tady milion Číňanů, co tady mají piknik, hážou si s dronama a je tady nejlepší. A nechceš si taky hodit s dronem? Já nevím, ale tady si koukej, ty si hážeš s dronem. Ukaž drona. Hej, ukaž drona. Hej. Znej droňák. Rebel. Rebelové. 3, 2, 1. Jdeš hecovat? Počkej si, až tam budou ty lidi. Teď můžeš. Teď. No!
Typoval to, že se rozbije? Myslím, že srazí to lidi, vlastně se stalo. China Life. Zelená a křižovatka v totální smrti. Miliony Číňanů všude. Jak mi tekel teďka? Jo, tady o to. Jo, mám to natočený. Jau. Ale tady před Vuittonem rovnou. Ty jo, ale před Louisem Vuittonem jsem se ještě nerozsekal. Libový. Byla taková jedna menší držka ze života vlogera. Se chcete natáčet všechno, ale nekoukáte na cestu. Klasika. Se normálně bojím kameru teďka. Jako v Číně je asi miliarda Wi-Fi na každém rohu, ale jsou vám úplně k ničemu, protože se tady nepřipojíte na sociální média, na nic podobného. Se připravte, obrňte se trpělivostí, protože na Instagram, Facebook a ostatní věci, třeba jako Gmail, asi úplně zapomeňte. A pokud to chcete zkoušet, tak si stáhněte VPN-ku, což je šifrovačka, která maká jenom když se jí chce. Nám třeba nemaká vůbec. Tak čum, kdo z koho, jo? Oh! Oh! Hey! I will help you. Yeah. Hey! Musíme si pomáhat prostě s těma Číňanama, no? Jak to říká náš prezident. Jaká je ta pasta? Dobrá? Dobrá pasta? Vždycky, když jdu do Číny, jak si tady kupuju tuhle pastu Crest, která stojí normálně asi přes 200 v Praze, tady stojí asi 20 juanů jedna, což je necelých 80 korun. A týpek mi ji doporučil, tak snad bude v pohodě, no. Už tak mi vypadají zuby. Torko! Teďka na tebe, Martin, bude naštvaný týpku. Co se ti teďka povedlo? Dobrovolně jsem ukecel tady teďka Číňanku a vydala jsem motorku. Siše. Tyhle paní celý život makala na tu motorku a... Siše. Kámo, ale to jí nesmíš nic. Motorky! Třeba jak má křivý šlapky? Ha? Neblbni! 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 Ty vole, teta zabila docela. Trošku jsem se o ní bál teda. Tak takhle se cestuje po Číně, jo? Nazdar, Maxi! Počkej, chci taky. Tak takhle se cestuje po Číně, jo? Chytneš si prosím motorku a jedeš, žádný taxiky, nepotřebuješ. Tak, jelikož je pomaličku tma, což vidíte určitě na záběrech, tak my si jdeme už počilovat, jdeme se mrknout do Old Townu, tam si dáme jídlo a dnešní den končí. A zítra už letiště a směr Bali. Jinak schválně mi napište do komentářů, jestli jste někdo byl v Číně. A jestli jo, tak kde? A kde to byl největší bizár, protože to chci vědět. Já už jsem v Číně asi po 6. a po každý se nestačím divit, co se tady děje. Takže pište komenty dolů, jo?
Chengdu je hlavní město Sichuanského kraje a proto všude tady ty chili papričky. A pak mají ještě takový speciální pepř, který dávají do polívek a do různých jejich pokrmů a to vás to potom brní kompletně celá pusa. Takže já si to jdu asi rovnou dát večer. A samozřejmě potom, co to sníte, Martin měl dobrou poznámku, že vás to bude bolet, teda pálit dvakrát rovnou. Další věc, co musíte v Číně ochutnat, je určitě milk tea, mají to na každém rohu a já to úplně miluju. Yes, je to ono, nejlepší. Good, sisě. Jako tohle už je docela challenge. Prasečí rypáky, to asi nic pro mě, ale jestli pojedete sem, tak to vyzkoušejte a napište mi, jaký to je schválně. Jako masu tady moc nevěřím, ale tofu je snad vždycky výhra. Dobrý den. A pálí to jak debil. Nevím, co to je, ale můžeš to ochutnat klidně. Já ti ho zaplatím normálně. Tak jo, tak ten zelený, prosím. Tak jo, tak dělej. Tak to kup. No tak jo. Já to s ním. How much? Nečekal, že ti to koupím, vy? A celý jenom co to kousnu. Příště. Ty se poblejou. A ještě ti dám 1 yuan, když to dojíš celý. Pohoda, ne? Za jeden, to je zbláznil. Čili se mi to rozteče. O to nakonec bude dobrý určitě. Bon appetit. No pohodě. Je to v pohodě? Chutná to? Já tě v tom nenechám. Já jsem, když už jsem to ochutnal, nepoblil jsem se. To je dobrý? No ještě vydělal, ale... Tak, jsme na večeři, objednali jsme si podle obrázku. Max si chtěl objednat krásný vepřový masíčko a přinesli mu tuhle luxusní klobásu. Takže super. A my s Martinem jsme si dali nudle, které vypadaly taky úplně jinak, ale prej to není zas tak hrozný. Tak dobrou chuť. Ale pivo to jistí vždycky. Kámo, ale dám si rovnou ještě jedno, protože jak je to malý. Budeš tlakovat? Tak, normálně se mi v životě nestalo, že bych nenatočil rozloučení v ten samý den, kdy jsem natáčel vlastně ten celý den, ale včera se mi to povedlo. Z jednoho prostého důvodu, protože hned co jsme skončili tak nějak jako z večeří, začal docela slušný mejdan, který byl jakožto ukončení FISE závodu a nám se to protáhlo do rána, co si budeme povídat. Takže klasicky jsem zaspal, pak jsem jel rovnou na letiště a teďka jsem už měl za sebou první let a nacházím se někde v Guangzhou na letišti, který je obrovsky velký, úplně nechápu, jak to může být takhle obrovský. A letím zase na další trip a já doufám, že se vám to líbilo. Ten poslední den v Číně v ulicích s klukama, s Maxem a s Martinem. Rozhodně mrkněte na jejich kanály, protože kluci taky točili nějaký videa, takže to tam určitě uvidíte. A já doufám, že se vám to líbilo. A jestli jo, tak to rozhodně dejte odběr, rozhodně mi dejte nějaký like, napište koment a vidíme se u dalšího videa. Já jdu hledat, kde mi to letí. Tak zatím čau.